hlavně ty strany pak pomohly. Počkej, Honzo, počkej. Jdete tamhle a na plechu, ne? Narovnujte ten plech. Tak. A jdem. Opa. Ale já vím, no, tak teď to mám dělat já, tak... Nemohl. Nemohl. Je, to je přesně za tím sloupem. Se měli otočit, to vypadá jak takhle ty děti jako takhle. Taky děti, sami čarodějnice tady jsou. A tam potom jedej tam u té čarodejnice. No já nejsem. Ty vlásky. Tyjo, to je vysoká májka. Dej. Bobule, nech toho. Už mají holky moderní typy. Našlápnou a jedou, ale Nimbus 1, Nimbus 2, hele. Bobinko. Dáme se let kolem nádrže. Co, holky, jdem se proletět kolem nádrže? Já. Nevím, jestli jsem nevylékala chudáka Honzíka, když vešel. Nevyvážený. Jedem. Na plný plyn. Neflákám se. Máš, jo? Ukázal na to.